Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jistě všichni víte, dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je, no, řeknu to úplně jasně, Ivan Kratochvíl. Ivanku, vítej a ahoj. Děkuji za krásné přivítání, krásný večer všem, kteří nás poslouchají, celému Svobodnému rádiu, všem posluchačům v Čechách, na Moravě, na Slovensku i v jiných exotických krajích, to jestli se všude někdo po najde. Světě, protože nás poslouchají všude po světě, tak. Ano. A když dovolíš, začnu takovou malou suvkou. Pánové, já vím, že jsem trapný, že vždycky říkám, že máte políbit své ženy, tak prosím vás, dneska je políbte hned teď, protože je 8. března a je dobrým zvykem říct ženám, že si strašně vážíme toho, že jsou ženy, a že je máme rádi a jsme jim vděční za všechno, co pro nás dělají. Tak já se k tobě přidám. Všem posluchačkám, které nás dnes poslouchají, tak tímto způsobem posíláme s Ivanem imaginární pomyslnou květinku k tomu MDŽ. A já, když jsem byl dneska ráno pro kytku, pro Soniu, tak jsem se bavil, já jezdím do stejného květinářství pořád, protože Soně má ráda kytky, tak ano. Tam jezdím poměrně často, už mě tam znají. Tak jsem se tam ptal, těch holek velmi příjemný jsou. Tak jsem se ptal a oni řekli, MDŽ začíná se obnovovat. Před časem se vůbec na MDŽ ne, ale teďka už sem chodí na návaly lidí. Takže, ano, jasně. Takže ještě jednou naše pomyslná kytička všem našim posluchačkám, čímž ovšem nepomíjíme posluchače. A jednu věc ještě, Ivane. Ano. Víš, co se stane, nebo co to znamená, když dostane žena kytičku 7. března? Ne. To milenka, protože 8. na ní nemá čas. Co se stane, když dostane kytičku 8. března? Je to manželka? Ne. To jí má opravdu rád. Ano. A když dostane 9. března? Tak je to tchyně? Tak je to manžel, který na to zapomněl, jako obvykle. Takže to byl jenom takový humorný, protože, vážení přátelé, i v téhle té těžké době, a nebudem si zastívat, Ivane, že ta těžká doba je. No, není to jednoduchý. Tak já si myslím, že trochu toho humoru a dobré nálady je zapotřebí, takže jsme to začali trošičku lehčeji. Teď oni Němci nám nadarmo říkají, že jsme smějící se bestie. Ano, to říkal Reinhard Heydrich. Ano. Ano, smějící se bestie. A dodával, jsou uctiví, do obliče se vám smějou, ale klidně by vás bodli nožem do zad. On to věděl. No, teď nás to taky učili po staletí. Ano, ano. Tak a teď tak k té horší záležitosti, to znamená k současné době. Ivane, ty už seš přes 2 roky, nebo téměř dva roky, seš pod přísnou kuratelou policie, nebo jak se to jmenuje, ty, co tě hlídají, a hrozí ti, kdyby si, nedej bože, nestihnul do 10 hodin být doma, takže tě zase zavřou. Ano, šel bych zpátky do péče státu, propadla by kauce 1 200 000, kterou jsme museli složit, a já bych šel pravděpodobně asi zpátky na tu samotku. A to je neskutečný tohleto. Téměř 2 roky být pod tímhletím, to musí být psychicky náročný. O člověku se tvrdí, že si zvykne i na šibenici. Ne, že by mi to nevadilo, samozřejmě vadí mi to, nicméně mám vojenský výcvik, mám za sebou vojenská léta služby, sloužil jsem své vlasti a jsem dlouho a jsem na to hrdej. A ono v protiletadlovém raketovém vojsku každá vteřina byla opravdu velmi ceněná, jsme si nehráli na minuty, ale na vteřiny, takže časovou kázeň jaksi v sobě bych měl ještě pořád mít a doufám, že ji mít budu. Nicméně samozřejmě znamená to, že se mě netýkají nějaké velké oslavy. A co mi opravdu vadí, je to, že protože půlku rodiny mám na Slovensku, tak se nedostanu tam.
Ivane, co by se stalo, dejme tomu, když by si jel třeba od nás a stala by se ti dopravní nehoda? Kdyby se mi stalo, to už se mi stalo. Tak, to už se mi stalo. Na to narážím, no. Protože jsem k nám přišel s tím s tou helmou, s tou dírou v hlavě. Tak samozřejmě tam mě odvezli do Plzně, do fakultní nemocnice. Když doktoři informovali rodinu, tak manželka zavolala na příslušné telefonní číslo a oznámila jim, že jsem v nemocnici. Oni si to ověřovali. Konec konců byl záznam policie o dopravní nehodě, běhali za mnou dopraváci. Takže co jsem byl v nemocnici, tak jsem v podstatě první den ne, a druhý den si na mě přišli podívat policajti, popovídali jsme si, to byli dopraváci, a v neděli už jsem se dohodnul s doktorem a mě pustil. A přijeli jsme domů a opět jsem psal na probační službu, že jsem teda doma, v domácím ošetřování. V domácím vězení de facto, ano. No. Že si můžou přijít na mě podívat. No. Ty už seš, říkám, téměř 2 roky vyšetřován a obviněn z terorismu a já nevím z čeho. Oni už na tebe nic nemají, tak si vymysleli pedofilii, to se zřejmě taky neprojevilo, protože jsi byl na nějakém vyšetření, takže hledají dál. Prosím tebe, je něco nového, nebo to spí teďka pořád? No, ten tvůj případ, myslím. Můj případ, oficiálně ho policie uzavřela. To už jsem dostal jako úřední papír, že policie uzavřela vyšetřování a že to předává státnímu zástupci. A státní zástupce teď se má, nevím, jestli má na to nějaký lhuty, nebo nemá, oni si stejně na ty lhuty nehrajou. Tak by měl teď studovat spis a rozhodnout, zda to vrátí policii k ošetření, nebo uzná, že nebyl spáchán trestný čin a shodí to ze stolu, anebo to předá soudu. To jsou 3 zákonní možnosti, které on musí, nebo by měl v nějaké lhůtě udělat. No, tam u tebe musí být teda hodně veliký spis, protože vím si u toho našeho případu, co jsme byli souzení, tak ten spis měl přes 500 stran. A podle mýho názoru to bylo vykonstruovaný úmyslně, aby nám zavřeli ústa, abych tak řekl. Ale Ivane, zeptám se tě ještě na jednu věc v souvislosti s tímhletím. Sleduješ, jak se rozjeli politické procesy? Není snad týden, aby nebyly souzeny? Já nemám rád pana bývalého poslance Volného, ano. Ale on byl odsouzen zase k modmínce za to, že šířil prý poplašné zprávy o ivermektinu. A přičemž dneska se přesně v lékařských kruzích hovoří o tom, že ten ivermektinem se léčilo ve Spojených státech, v Japonsku ho uznali, takže on nelhal, ale přesto je u nás odsouzen. U nás jasně říká zákon o tom, které a jak musí být pověšeny vlajky cizích států. A Slávek Popelka, to byl zakladatel Holešovské výzvy, kterou potom infiltrovali později vysáci a totálně ji rozložili, tak ten byl odsouzen k tomu, co chtěli původně odsoudit nás, 8 měsícům na 18 měsíců, za to, že se pokusil z Národního muzea sundat ukrajinskou vlajku, která tam nemá co dělat. Protože ty vlajky cizích států podle našeho zákonodárství nebo podle našich zákonů smějí viset jenom na úředních budovách, to znamená na radnicích a na těchto těch institucích. Ne. Třeba na hotelích taky visí vlajky různých států, protože tam jsou ubytováni lidé z těchto států. Takže je tam státní příslušník, ten a ten, tak tam se vyvěšuje tahle ta vlajkosláva. Jde o to, že můžeš si vyvěsit vlajku jakéhokoliv cizího státu i na svůj dům, pokud vedle toho vyvěsíš i vlajku České republiky. Jo? Je to kvůli tomu,
že ty tam v podstatě jako nějakou spolupráci máš je rád, jo, je tam nějaká, vyjadřeš tím nějaký vztah, ale podstatné je, že tam musí být, na tom hlavním místě musí být vlajka České republiky, protože jsme na území České republiky. Pokud je tam ta vlajka samostatně, tak to je podle mezinárodního práva označení místa, kde jsou diplomatické mise, konzulové, kde prostě je zákonnost, je to území toho státu, jehož vlajka na něm visí. Ano, ano, ano. Jo? To znamená, když si někdo na radnici v Horní Dolní vyvěsí ukrajinskou vlajku samostatně, tak tím prohlašuje, že Horní Dolní je součástí je Ukrajiny. Je to proti zákonu. No, on v podstatě porušuje zákon. Územní celistvost České republiky. On prohlašuje, že ta radnice patří Ukrajině. Ano. A že se přihlašuje pod ukrajinskou jurisdikci a bude se prostě řídit ukrajinskými zákony. Já vím, že oni se tam lidi rozčilovali a dávali stížnosti na pražský magistrát. Uh-huh. Proč na národním, českém národním muzeu visí ukrajinská vlajka, tak magistrát řekl, že jim do toho nic není, že to je soukromá statutární organizace a že si může rozhodnout sami. A za to, že chtěl z českého národního muzea sundat vlajku cizího státu, tak ten Slávek Popelka byl taky odsouzen k 8 měsícům na 18 měsíců. Seděj, ten Tušil a ještě jeden, tak ty byli odsouzeni na tvrdo, jeden z nich sedí, druhý ho potom nějak pustili. Ivane, co říkáš tomu, že se nám teď množí politické procesy jak houby po dešti a já mám obavy, že převýší svým počtem počet politických procesů v 50. letech. To nevím, já tyhle ty statistiky jako nějak nesleduju, ale já bych ti nabídl jiný pohled. Jo? Tady je obava z toho, že tak, jak Maďarsko začalo cukat a postavilo se bokem z té sevřené pevné lajiny evropských států, které táhnou na Rusko, takže bychom to mohli udělat my a Slováci, ty jsou na tom podobně. A proto, aby k tomu nedošlo, aby se tohle v podstatě vlastenectví v národě znova neobjevilo, protože jim to dalo spoustu práce, tu náladu v té společnosti ideologicky v podstatě tu společnost pracovat tak, aby bylo inertní, aby prostě bylo rusofobní, aby všechno, co je ruské, nenáviděli, tak to za těch 30 let se povedlo v národě, přiznejme si to, vypěstovat, ale teď je nebezpečí, že by se to mohlo začít bortit, že by lidi začali se ptát, proč Ukrajinec má právo na dávky a Čech ne. Proč Ukrajinec dostane lékařské ošetření a Čech ne. Jo? Tak aby se tohle to neobjevovalo, tak lidi, kteří už si dovolí otevřít ta ústa, tak musí přes ně dostat. Musí se jim ta pusa prostě zavřít dřív, než se někdo další přidá. Protože když se ozvou 2-3, tak ty můžeš specifikovat, ale když jich bude 300, 1000, milion, desetina národa, tak už to nikdo nespacifikuje. Ano. Takže to je, proto jdou takhle a jdou tímhle tím způsobem a jdou rychle. Jo? Jdou velmi rychle, je to tak. Ono, ti lidé, kteří nejsou ticho a je úplně jedno, jestli se jednalo o tu dobu covidového šílenství. Já jsem dneska se dočetl, ne dneska, v současné době, někdy při nějakým dobou, jsem se dočetl vyjádření bývalého ministra zdravotnictví Primuly, který přiznal, že to bylo šílenství, že to v podstatě bylo přehnané. A dneska existují i soudy s Pfizerem, protože to bylo nevyzkoušené. Existují tady řada případů, kdy jsou nárůst nevysvětlitelných úmrtí. Já jsem četl z Německa takový článek,
že tam se zabývají ty lékaři, ty jejich nějaká organizace tím, že oni mají ohromný nárůst úmrtí u mladých lidí bez zjevných příčin, to znamená sportovců. U nás třeba tady umřel taky nějaký mladý kluk, fotbalista, který byl naprosto zdravý a umřel. A oni všichni, ty sportovce, by mohli sportovat, tak se nechali opíchat a nikdo z těch lékařů neřekne, ano, ten člověk umřel na následky toho očkování. Protože je to udělané tak, aby ta prvotní příčina nebyla to očkování. Jo, to očkování, paní Peková tady o tom mluvila rozsáhle, jenom prostě jednou dvěma větama. Je to udělané tak, aby se snížila imunita organismu jako takového, to znamená, že pak cokoliv přiletí, má větší šanci, aby to tělo bylo napadeno. Jo? Já znám pár případů i ze svého nejbližšího okolí a nešířím se, protože nechci ty lidi zraňovat dál, a tím to dochází nebo nedochází, protože to nezměním prostě. Jo, s tím těžko se dá něco dělat. Nějaká světýlka na obzoru jsou, ale to zatím by byly jenom spekulace, takže o tom tak radši to. Tak já to mám taky, mě umřel kamarád, se kterým jsem 8 let seděl v zastupitelstvu, on byl taky poslancem, dvě období, a ten se nechal očkovat zřejmě, já to nemám od jeho rodiny potvrzené, ale vím o tom, že říkal, že se radši nechá očkovat, no a velmi mladý potom zemřel. Bohužel, on byl teda mimo politiku, ale velmi mladý zemřel. Takže, a znám takový případů i tady odsud, z vesnice, a nic se neděje. No protože, kde se to ukáže, statistika, statistika nuda je, dá však cené údaje, takže málo kdo na ní kouká, a lidé, kteří by o tom začali mluvit, tak jsou umlčeni. Ano, tak jsou zase umlčeni. Jo? Protože to je další věc, která v podstatě připravuje agendu nového světového řádu, zapadá do toho. Ten nový světový řád nebude zaveden v řádu roku, dva, teď nad ním se pracuje už desetiletí. Takže oni, jak se říká, mají času dost k tomu, aby to tady, aby lidi zapomněli na ty prvotní kroky a nechali se přivést k těm dalším a dalším, aby prostě se k té depopulizace, to znamená, aby se snížil počet lidí, protože když bude tady na té zeměkouli, na té krásné velké zeměkouli jenom 1 miliarda lidí, nebo 0,5 miliardy. Od roku. Tak ty uživí těch pár desítek těch. A hlavně se dají ovládat. No jistě. Jo? Ano, ale když ono to k tomu spěje. Co jsem to chtěl, ono, ten nový světový řád už na tom pracuje od 65. roku a ještě dříve, protože já nevím, nějakým 62. roce bylo první setkání státu OPEC, kde se dohodli už tehdy, že budou dodávat do Evropy tolik ropy, aby pokryli spotřebu aut, za výměnu za to, že do určitých států umožní imigraci svých lidí, že jo? Uh-huh. Tak tím to v podstatě začalo a my teď se ocitáme v konečné fázi toho celého projektu. Součástí toho projektu bylo zrušení socialismu, zničení celého toho bloku, zničení ekonomik, obrany schopnosti, no přesně to, co se dělo u nás. Je to pravda. Je to pravda. V podstatě to, nedávno jsem slyšel takový krátký rozbor jednoho významného ekonoma, je to ruský ekonom, pan Khazin, který už jednoznačně prohlásil, že Evropa, i kdyby se jako na hlavu postavila, tak jako světové centrum průmyslu skončilo, už neexistuje. Evropa, která byla nejvýznamnějším průmyslovým centrem na světě, tak v podstatě už přestává být. To neznamená, že tady nebudou fabriky, jako nějaký fabričky tady budou.
Nicméně z celosvětového hlediska už nikdo Evropu jakožto průmyslového giganta nebude brát vážně. To znamená, že tady nebude ani vývoj, ani výzkum, tady se nebudou vyrábět nové věci, prostě Evropa bude přištipkařit a když bude přištipkařit, tak samozřejmě nebude mít příjmy. Bude chudnout. Dneska se ví, že hlavním státem, co se týče průmyslu, veškerého průmyslu, od těžkého přes elektronický lehký průmysl, veškerého průmyslu, je Čína. Ano. Protože jsou třeba ve Spojených státech, jsou města, která jsou totálně mrtvá, jako třeba Chicago nebo Detroit. Tam už to jsou mrtvá města, protože tam se přestěhovaly ty výroby do těch levných asijských výroben, především do Číny. No a Čína si z toho vzala ty know-how a teďka si to vyrábí sama. Takže dneska jsem čet nedávno, teda v poslední době, jsem čet testy nějakého čínského auta a byly překvapivě, i v našem tisku byly popisováno to auto jako velmi dobré. Jo? Uh-huh. Takže to, co se říkalo, že čínské auta jsou sice levný, ale nedá se v nich jezdit, tak už není pravda. Dá. Já, když jsem byl naposled na Krymu, tak už nás vezli v čínském autě. Byla to limuzína v podstatě typu Mercedesu. Hmm. A musím říct, že jako nevím spotřebu, jo, samozřejmě, ale jako velmi pohodlné a příjemné ježdění. Už nás vezli z letiště ze Simferopolu do Sevastopolu. Jasný. Jo. No, já jsem ty čínské auta tady u nás neviděl, že jenom na těch fotkách, na těch videích. Takže dneska ta Čína to přebírá všechno dohromady. Ale teďka o tom ještě tady probíhá totiž v podstatě, už jsme o tom tady hovořili několikrát, já se k tomu ještě musí vrátit, Kalergiho plán na výměnu evropského obyvatelstva. A podívejme se, jak to pomaloučku, polehoučku probíhá. Ivane, vem si jenom to, kolik my tady máme u nás v České republice Ukrajinců. Nejenom těch oficiálních asi 480 tisíc uprchlíků, ale kolik jich tady je na černo, o kterých nikdo neví, kolik jich tady je už z těch dřívějších dob, který tady byli na to pracovní povolení. Já bych řekl, že už jich je tady okolo 10%, to znamená okolo milionu. Není tohle to pomalá výměna původního obyvatelstva? Je to jeden z přípravných kroků, protože z hlediska Kalergiho plánu a z hlediska 1 miliardy jsou Ukrajinci špatně. Jo? Ukrajinci jsou Slované. Je to jeden ze slovanských kmenů. Jsou to v podstatě Rusové žijící na Ukrajině, přiznejme si to, pokud to teda nejsou Poláci nebo Litevci a tak dále. Ale většinově jsou to etničtí Rusové. Takže to jsou slovanské kmeny, které jsou určeny jako první k vyhynutí. Z hlediska toho, že geneticky jsme špatně ovladatelní jako Slované a Rusové obecně, včetně těch Ukrajinců, mají tu schopnost, že přežijí neuvěřitelné podmínky, to jsou ty vtipy, že když je minus 40, jo, zamrzá voda, zamrzá vodka, tak Rus si zapíná knoflíček u košile. Tak díky tady těm vlastnostem a genetickému kódu, který v nás proudí ve Slovanech, tak jsme nebezpeční, protože nejsme dobří sluhové. Jo? Ty Ukrajinci jsou trošičku řekněme jinde. Díky působení 200 let boje proti Rusku jako takovému. To je, vemte z Ruska Ukrajinu a pošlete ji proti tomu, to je jediný způsob, jak můžete Rusko dobít. Což v podstatě už je taky věc, která se realizuje přes 100 let. Konec konců začal s tím generální štáb rakousko-uherský, který v Haliči začal vytvářet projekt Ukrajince. Jo, jako
tam v těch divokých polích se to mělo pořád. Takže tam je ta historie, řekněme, zamotanější. Nicméně z toho hlediska našeho, pro nás, ano, tím, že ten český národ se naředí Ukrajinci, se vytvoří precedens možnosti naředění. Jo? Je pravda na druhou stranu, že český národ má jednu obrovskou schopnost tohleto ředění přežít. Proto máme Čechy modrooké, hnědooké, tmavovlasé, plavovlasé, protože i zrzavé, ano, protože tady prostě ta migrace přes naši kotlinu šla šíleným způsobem, nicméně ta druhá, třetí, čtvrtá generace, pokud to teda nebyli zrovna Němci v těch okrajových částech, kde si zachovali svou identitu, tak ta česká populace byla schopná kulturně v druhé, třetí generaci z těchto těch lidí Čechy udělat. Jo? Že ty lidi opravdu jsou Čechy, přestože etnicky to, dneska to vidím na některých Vietnamcích, kteří prostě bavil jsem se s klukem, no tak na Vietnamec nikdy prostě etnicky Čech nebude. Ale prostě kulturu zná, jo, zapálený, adaptoval prostě, jo, perfektním způsobem. To je právě takže další, jenom, že si vzpomněl ty Vietnamce, další důvod, Češi říkají, že jsou xenofobové, rasisti, já nevím, co ještě, ale tady nebyla za celou dobu existence České republiky jediná demonstrace, jediný proti Vietnamcům, jediný akce proti Vietnamcům, a je jich tady taky hodně, protože ti Vietnamci se chovají řádně, slušně, nikomu nevadí, naopak, tady na vesnici je to jediný krám, který tady je, tady opravdu, když si chceš zakoupit, tak musíš mít auto, aby si si zajel do Kladna, protože těch autobusů jezdí strašně málo, jeden ráno, jeden odpoledne tady z vesnice. Takže ten Vietnamec tady je jediný. Nikdo proti ním nic nemá. Takže to je argument proti tomu, že jsou Češi a priori rasističtí. Ale jsou naopak. My jsme dost tolerantní, protože mě osobně, já se když tam někdy jdu občas, protože já nerad chodím nakupovat, tak se s nima bavím úplně normálně. Jo, jako, a to nejsou jenom Vietnamci, mluvme obecně, takže z hlediska klergyho plánu je tady nebezpečí, že z těch Ukrajinců se v druhé, třetí prostě generaci stanou etničtí Češi. Ne etničtí, ale prostě kulturou. Že se adaptují. Adaptují se, jo? Že přijmou ty české kořeny, že se tady zapustí do té země. Což je to, co oni nepotřebují. Oni potřebují bezbarvou, nebo lepřečeno hnědou hmotu, která nebude mít kořeny, protože člověk, který má kořeny, tak se má o co opřít a když ví, kde stojí, tak si může určit směr, kam jde a může budovat. Budovat můžeš tehdy, když stojíš na zemi a víš, o co se můžeš opřít. Když to hmota hnědá, která plave po světě, nikde není ukotvená, tak je to ideální, sice námezní síla, ale to jsou lidi, kteří v životě nic nevytvoří, nic nepřinesou. Jo? A to je přesně to, co je z hlediska toho New World Order potřeba, protože oni potřebují sluhy. Jo? Že oni se tady budou prostě mít dobře, oni budou tvořit a tohle to bude jenom masa, která prostě bude ovládána. A zpátky k tomu, k té rusofobii, právě proto nám zavírají ta ústa, protože naše kultura, naše historie je svázána s Ruskem, sice ne napřímo jako Ukrajina, takže tady se těžko dá něco jako rvát, ale to Rusko vždycky za náma stálo jako takový ten monument.
Jo? Jako když si postavíš baráček a za sebou máš velkou skálu, že když fouká silný vítr, tak se rozbouchá o tu skálu, ale neschodí ti barák. Ale přitom tě moc nezastíní, protože zase je dál. My jsme momentálně v situaci, že je nám připravován ten osud, protože už docházejí Ukrajinci, což správně ideologicky zpracovaní Rusové už docházejí, tak je třeba doplnit vojsko. Ta fronta se nehýbe, tomu je spousta názorů vojenských, nebudeme to rozebírat, nejsme na odborné té. Nicméně je to mlejnek na maso. Je. Na té frontě končí spousta nábojů, spousta techniky a bohužel i spousta lidí. Bohužel. A to, že chybí na té ukrajinské straně, se musí nějakým způsobem doplňovat. Doplňovalo se to zatím formou dobrovolných jednotek, tam je to pozbírané z celého světa, nicméně dobrovolníci docházejí, takže se tam posílejí momentálně dobrovolníci typu Poláků na dovolené, ale už i ty docházejí, takže oni potřebují tam tekonc nahnat další. Nejlépe samozřejmě Slovany, protože je jedno, jestli to umře Rus, nebo to umře Polák, Ukrajinec, Čech. Je to Slovan. Je to Slovan, jo? Ten genetický kód, ta krev prostě je jasná. A proto se prosazuje honem rychle zákony, které umožní nasazení našich vojsk, aniž by si toho, řekněme, veřejnost všimla. A protože, aby si toho veřejnost všimla, tak jsou tyhle ty alternativní média, která o tom mluví, a proto je třeba je zavřít. Protože by lidem mohlo dojít, tak jako začíná, nebo už to došlo normálním lidem na Ukrajině, že ty louky, které byly poseté kvítím, jsou dneska poseté hruby. A jako fajn, že každá vdova, teď nevím, jestli měla dostat 100 000 hřiven nebo kolik, tak ty v těch prvních měsících dostali, no ale pak už začali dostávat takzvané pokladniční poukázky splatné v roce 25, 26, 27, kdy podle vyjádření mnoha zahraničních politologů Ukrajina už nebude. No právě. Ale ono, Ivane, na nás praktikujou to, ty jsi to tady před pořadem, když jsme seděli dole, řekli velmi dobře, oni to praktikujou systémem vaření žáby. Ano. Premiér Heger na Slovensku byl dotlačen k tomu, že přímo v televizní debatě řekl, ano, Slovensko bude posílat vojáky na Ukrajinu. A to zvedlo takovou vlnu odporu, že už na 40 až 50 tisíc, přesně číslo nevím, to mi řekne potom pan Marček, u Slováků, že ty mají trošičku jiný systém, předem avizovalo, že odmítají nastoupit podle braného zákona jejich a mobilizačního plánu do armády a jít bojovat na Ukrajinu. Ale u nás to je jinak. U nás se zatím hovořilo o tom, nejdřív o tom hovořil generál Pavel, že by se tam měly posílat naše jednotky na ochranu humanitárních konvojů, což je de facto do války. Já jsem viděl nějaké video a znova říkám, nevím, jestli je to hoax, nebo jestli je to fake, nebo jak se tomu teďka říká, jestli to je zkrátka falešný nebo pravý video, ale viděl jsem video, jak jel humanitární konvoj, v těch autech nahoře byly nějaký deky, nějaký potraviny, nějaký ty, a když se to odkrylo, tak dole byly bedničky z náboje a ze zbraněma, jo. Mm-hmm. Takže není, tam se tě jako vojáka, není ten ochrana těch humanitárních konvojů v uvozovkách vyloženým aktem zapojení se do války? No, o tom hovořili, že tam pošlou teďka nějaký ty naše policajty dokonce.
Jako jsem rád, že nejsem vojenský policajt. Ono tím, že to, co se děje na Ukrajině, není oficiálně vyhlášená válka, protože v tom okamžiku bychom neměli co jíst, čím svítit a čím topit, tak je to takový divný. Jo? Takže podle těch článků OSN, kdy oni Rusové tam vstoupili na základě těch vlastně toho ustavujícího dokumentu OSN o potírání nacismu a fašismu, na což jako vítězná velmoc mají právo, tak oni bojují jenom s těmi, řekněme, vojenskými jednotkami. Likvidují přepravní trasy, likvidují opravy vojenské zařízení, likvidují energetické zdroje, všechno, co v podstatě tu vojenskou mašinérii udržuje v chodu. Pokud pojede nějaký konvoj, jedno je se humanitární nebo není, pokud tam bude vojenská policie, to znamená člověk v uniformě, tak může být vyhodnocen a bude vyhodnocen na území Ukrajiny jakožto vojenský konvoj. Jo, něco jiného by bylo, kdyby byl pod ochranou Červeného kříže, kdyby tam byly mezinárodní jednotky Červeného kříže a Rusové by byli dopředu o tom konvoji informováni a dopředu před vstupem na ukrajinskou stranu by to bylo zapečetěno pod dozorem ruských nebo mezinárodních, řekněme, pozorovatelů, mezi některými by museli být samozřejmě i Rusové nebo Bělorusové, pak by takový konvoj samozřejmě projel bez toho, aniž by mohl být napaden. Takže v podstatě ano, ty víš o tom nějakém případě, že by se tohleto takhle, nějak ten humanitární konvoj takhle, jak jsi říkal, stával? Ne. Já vím o tom jenom, že tam zkrátka přijedou nějaký auta, většinou jsou bíle natřený a jedou a prohlašují se za humanitární pomoc. No to se sice prohlašovat můžou, ale nemají žádnou ochranu. Jo? A buď to ta druhá strana respektuje nebo nerespektuje. To už záleží na jejím interním rozhodnutí. Zeptám se tě z praxe. Jo? No? Já hovořím jako člověk, který tu praxi vojenskou nezná. Pokud by naši policajti vojenský tam opravdu jeli a dostali by se do míst na linii z dotyku, příkladně, a bylo na ně zaútočeno, oni by museli použít ty ruční zbraně. Není to akt válečného střetu? Je? Nedostaneme se tím, nebo nedostali bychom se my tím na válčící stranu? Dostali. Bez vyhlášení války? Ne, to by mohlo být bráno jako akt vyhlášení války. Jo. Takže nemusí to být jenom oficiální vyhlášení války. Ne, to... Oni tam provádějí operaci podle nějakého ustanovení Organizace spojených národů. Ano, ano. A pokud tam nějaká jiná armáda proti ním se postaví, tak v podstatě je to napadení vojáka suverénního státu a ten stát má právo adekvátně zareagovat. Jo? To taky oni tam chtěli jít polské jednotky. Ale převlečený do ukrajinských uniform. Ale rozmysleli. A používají tam jenom tzv. Dobrovolník. Jsou to mezi náma žoldnéři. Jo? No, nejenom to. Když chceš mít raketový postup v armádě, jako třeba měl pan Pavel, tak takový tam půjdou dobrovolně, se veme tak v vozovkách dovolenou, půjde tam na půl roku, už má vojenské zkušenosti, má válečný ten za sebou a má otevřenou kariéru na další postup. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. Takže spousta oficírů toho polských určitě využije k tomu, aby mohla jít ve funkci a v hodnostech postupovat nahoru. V kariérním postupu. Nás jeden takový ten dezinformátor Běc označil jako mírový štváče. Označil taky třeba Jaroslava Baštu, který tvrdil,
a já mu dávám za pravdu, i když jsem se dozvěděl, že to není jeho myšlenka, ale že to už řekl někdo před ním, někdo moudřej, nevím kdo, že špatný mír je lepší než dobrá válka. A já totiž jsem se dočetl, na americkém webu bylo uvedeno, že přiznala při jednání s americkou stranou ukrajinská strana 165 tisíc mrtvých. To přiznali. Ano. Neoficiálně z druhé strany zase, z Ruska, se mluví o 250 tisících. To může být dezinformace. Nemusí to být dezinformace. Může. Když to bylo oficiálně, tak to musí zemřít 200 tisíc lidí ve válce, která není ukrajinská. A ono jich zemře ještě víc. Protože ta válka není o tom, jestli Ukrajina bude nebo nebude ruská. Ukrajina bude ruská. To je stejně dneska už jednoznačně daná, jakože Evropa, jakožto průmyslový hegemon nebo průmyslový centrum světového významu skončilo. To je taky daný. A můžeme se postavit na hlavu. Jo? Protože ty procesy už jsou rozběhnutý takovým způsobem, že už to nejde zastavit. Tohle to je válka o hegemonii Spojených států amerických. A Spojené státy se mohou udržet jako celosvětový hegemon tehdy, pokud budou mít k dispozici ruské zdroje. Surovinové. Především tak. Ano. Jo? Takže pokud má Amerika přežít z dlouhodobého hlediska jako celosvětový hegemon, jako stát, který bude ovládat celou planetu, tak potřebuje ovládat Rusko. A Rusko je dneska ve stavu, že může říct ne, a taky řeklo ne. A to je to, co se řeší na Ukrajině. A jestli se to rozhoří i na celou Evropu, jestli se rozhoří do velikosti, že se nad západním i východním americkým pobřežím objeví tsunami o velikosti 30 až 100 metrů. To jsou všechno věci, které jsou pod určitou pravděpodobností, ale ta pravděpodobnost je v současné době hodně velká. Jo? V podstatě veškeré trumfy drží v rukách Amerika. Čína s Ruskem jsou schopny Americe vytvořit protiváhu, ano. Ale záleží na Americe, kolik její ústup ze slávy jako celosvětového hegemona, ta Amerika jako silná zůstane, obrovská Amerika bude. Je to přece jenom obrovský kontinent, a pokud se nerozpadne... Pokud tam nebude občanská válka, protože nejsou informace o tom, že třeba Texas se chce vyčlenit z Americké unie. Ano. A to je právě to, že pokud Amerika bude mít rozum a ustoupí z těch svých celosvětových choutek a přistoupí na ultimátum Rybkova, tak v podstatě má šanci si vyřešit svoje vnitropolitické problémy. Pokud na to nepřistoupí, tak poteče krev. No a Ivane, za prvé teda, já jsem se dočetl o tom, že čínská strana dala návrh na mírové řešení. Mm-hmm. To mírové řešení bylo vůči Rusku docela tvrdé, ale spravedlivé. A Čína prohlásila, mám dojem, že dokonce ústy prezidenta Xi Jinpinga, že pokud na to Spojené státy, Evropská unie, NATO a Ukrajina nepřistoupí, takže Čína bude stát po boku Ruské federace, s tím, že si nemůže dovolit, aby měla na svých západních hranicích v podstatě nacpaný NATO, kdyby Rusko prohrálo. Zeptám se tě, je vůbec možné, že by Rusko tuto válku mohlo prohrát? Ne. Já si taky myslím, že ne. Protože prohra Ruska znamená zničení Ruska. A Rusko jednoznačně prohlásilo, že svět bez Ruska pro Rusko nemá cenu. Rusko je jaderná velmoc. A z toho já mám strach právě. A tohle si uvědomují
i Číňané, tohle si uvědomují i africké země, takže to si uvědomí třeba Indie, takže ta, nebo Irán, ta podpora toho Ruska tady je a bude. Například Číňané začali odkonzervovávat dělostřelectvo a munici dělostřeleckou, která je shodná s ráží sovětskou, který má ještě z těch dob. To znamená, to je to, co Rusové používají. To je jenom na dokreslení toho, že to svoje... Odkonzervovávají raketomety. No, no a rakety. Sila. No. Takže jednak techniku, kterou můžou předat Rusům, velmi jednoduše, protože oni to ovládají, to, to jsou... No, oni to tam dostali, takže... To je technika... Kompatibilní, ja? Tak, to je technika v podstatě ruská. No. A to je stejně víceméně takový to gesto, aby se neřeklo. Totiž Amerika má s Čínou ten problém, že to je ten problém Tajvanu. Tajvan vlastně udržuje v uvozovkách Čínu na kontinentu. V okamžiku, kdy Tajvan se stane čínským, tak se otevře brána do Čínského moře a Američani mají čínskou flotilu v Tichém oceánu. Oni totiž tvrdí, že Tajvan je nepotopitelná letadlová loď. No, oni v podstatě to, co udělali z Ukrajiny, tak teď se snaží udělat z Tajvanu. A Biden řekl, že Ukrajina není, válka na Ukrajině není problém Spojených států, že to je problém NATO a Evropy, že Čína se soustředí, že Spojené státy se soustředí na Tajvan a na Čínu. Jakmile by Čína chtěla obsadit Tajvan vojskem, takže to je důvod k válce. Ale přitom je doktrína, Ivane, u OSN o jednotné Číně, včetně Tajvanu, kterou podepsali státy, většina států OSN, vyjma třeba například Spojené státy to nepodepsali. Co se týká mezinárodního práva, mezinárodní právo je v troskách. No, no, protože mezinárodní právo, neexistuje hegemon, který by prosazoval dodržování práva. V normálně fungujícím státě je to policie a soudnictví, které dbá na to, aby zákony platily pro všechny. V normálně fungujícím státě, zdůrazňuji. A v mezinárodním právu ale neexistuje taková policie a takové soudnictví, které by v podstatě na tohle to dohlíželo. Proto se vytvořily orgány, takzvané jako Organizace spojených národů, jo, ten Mezinárodní soudní tribunál ve Štrasburku a tak dále. Nicméně není síla, která by prosadila na kolbišti mezinárodním, aby velcí hráči dodržovali tyto pravidla, pokud je nebudou chtít dodržovat. Nedodržují, protože třeba Spojené státy zaútočily na Irák, Libii a další státy v rozhodnutí. Ano, v rozporu s mezinárodním právem. Ale Ivane, ještě když jsi si vzpomněl OSN, vraťme se teďka do Česka. My jsme byli odsouzeni za debatu o Katyni. A mě teďka jeden z našich posluchačů, děkuju mu za to, poslal usnesení číslo 102 Organizace spojených národů, OSN, kde se hovoří v tomto čísle jednacím 102. Každý má, teďka parafrázuju, protože to tady nemám před sebou, každý má právo vykládat si historii bez trestu, i když by ji vykládal mylně, beztrestně. To znamená, že my jsme byli odsouzeni v rozporu s usnesením OSN. Já okamžitě to budu zítra posílat našemu právnímu zástupci, protože to by měl být jeden z argumentů u toho odvolacího soudu. Uhum. Ale ten pořad se jmenuje Nespravedlivě stídaní. Ivane, myslíš si, že stejně jako za minulého režimu tady byl VONS, Výbor pro obranu nespravedlivě stíhaných, dneska tady máme PRAK. Myslíš si, že to
má nějaký smysl má. vůči těm trest, těm odsouzeným nespravedlivě? Má to obrovský morální význam, protože víš, teď možná zabrousím trošku jakoby mimo. Naše kultura, naše tradice jsou křesťanské. A to stojí na postulátech víra, naděje a láska. Což jsou hodnoty, které jsou pro nás nejvyšší, které by měly být ve společnosti prosazovány a těma by měl každý z těch lidí žít. A aby jsme mohli žít ve víře a v naději a v lásce mezi sebou, tak musí být spravedlnost. Spravedlnost, která vychází z našeho nitra. A teď se vracím k té tvé otázce. Ta spravedlnost občas kulhá, trvá jí to, je pomalá, ale musí být. A je jedno, jestli ta spravedlnost přijde poté, co ty, já budeme nějakým způsobem dehonestováni, odsouzeni, tak stejně ta spravedlnost jednou přijde. A aby mohla přijít, aby opravdu se mohlo spravedlivě říct, ty lidi nic neudělali, koukněte, takhle to vypadalo, tak na to je potřeba ty dokumenty zachovat. A buď se to zachová v písemné podobě, nebo se to zachová v paměti lidech, ale dokud tenhle národ bude žít, bude národem, kterým je, s tou krví, kterou má v sobě, s tím srdcem, který máme v sobě, ta spravedlnost vždycky na ten povrch vybublá. A k tomu tyhle ty organizace potřebujeme. Víš, za to tady byli, my jsme tady měli skvělé lidi, kteří nám scháněli podpisy ještě na abolice, to znamená zastavení soudního řízení, ještě než začalo. Katarína Benke a Mirek Suchopár. Uhum. Osobně to donesli do kanceláře prezidenta Zemana několikrát. Prak, je to organizace právě na obranu těch nespravedlivých, já jich tam přinesl taky. To už bylo na milost, protože abolice je podmíněná podpisem premiéra nebo ministra spravedlnosti, teďka nevím. Spravedlnosti. Kdežto milost si dává prezident sám o sobě. A my jsme se dozvěděli od jednání s Ovčáčkem, my jsme s ním nejednali, ale někdo z našich tam jednal s ním, že prezidentovi se ani jedna ta žádost, byly tam tisíce podpisů, ani jedna ta žádost ani o abolici, ani o milost se k němu vůbec nedostala. Protože z té kanceláře prezidenta mu to tam zkrátka nedali. A nedali mu to proto, protože Miloš Zeman před, nevím, jestli to bylo dokonce minulým tom období prezidentským, rozhod, že o tomhle tom, že tuto svoji pravomoc předává na ministerstvo spravedlnosti. No, to rozhod při prvním mandátu. Tak, takže tím v podstatě si to milosti dává. Teďka dal milost jedné firmě, která byla napojena na mináře. Jo. To jsou kamarádi. No, tak těm jen zdál, ale ty naše žádosti, a bylo jich spousta, tak ty se tam nedostali. Buď rád, že se tam nedostali. Jednou na tebe tví potomci budou hrdí. Ale mně se jedná o fakta. Teďka se nejedná o mě. Teď se jedná o fakta, že co to je za pořádek, abych tak řekl, když kancelář prezidenta má sloužit proto, aby byl prezident informován o dění ve státě. Informován. Ale prezident o ničem nerozhoduje. Právě proto, že tenhle prezident o ničem nerozhoduje, tuto pravomoc předal na ministra spravedlnosti, aby ho to nezatěžovalo. Čas, aby mu to milosti dávat může. Ale to je v pořádku, že může, ale ty žádosti se k němu nedostanou, protože jdou na ministerstvo spravedlnosti. On se tím nechce zabývat. Zabývá nám to čas, protože
On není člověk, který by stál v čele tohoto státu. V čele tohoto státu stojí Evropská unie a ani ta není samostatná. Jo? Takže ten člověk, ano, sedí na hradě, má ale velmi omezené pravomoce a je to v podstatě, není to Ivane, král, není to státník. Já neříkám o to udělit, neudělit milost. Já mluvím o tom, že jsou filtrované informace z kanceláře prezidenta, kterému smějí dát a kterému nesmějí dát. Ale ti říkám, že on nechce. Ta kancelář má befel, že to má dát rovnou na ministerstvo spravedlnosti. On je ani nechce vidět. Takže já tomu nerozumím, protože ministerstvo spravedlnosti nemá absolutně žádný vliv na udělení milosti. Ministerstvo spravedlnosti s tím nemá nic společného. Když udělí milost Kájinkovi, tak minister spravedlnosti protestoval. Když udělil milost manželům Polákům, kteří 10 let obchodovali s ayahuaškou, vydělali si miliony korun, byli odsouzeni po právu, protože to je droga, on jim dal milost, aniž by se ministra spravedlnosti ptal. Proč teď? Tady se nejedná jenom o nás. Tady ty žádosti tam přišly na všechny politické procesy. I na mě. I na tebe, ano, i na tebe. A nedostatá prezidentská kancelář to zkrátka zaťápla. Ti říkám, že odpověď, oficiální odpověď prezidentské kanceláře je, že prezident tuto svoji pravomoc předal na ministra spravedlnosti. To je odpověď oficiální, kterou jsem já dostal z prezidentské kanceláře. Ano, při abolici je to pravda, při milostech ne. A to je jedno. Jo, ty jsi nemohl dostat milost, ty jsi tu dělal Havel, že vskročil do probíhajícího soudního řízení milostí, aby se s tím nemusel nikde bavit, Marta Chadimová, nebo Karla, nebo jak se jmenuje, ta Chadimová, teďka nevím, jak se jmenovala, tak ten to zastavil, ale... Marta Chadimová. Jo, to jak tam dělala ten podvod s těma majetkama na Praze 1. Jo, takže mě se jedná o to, že ten Zeman, ex-prezident Zeman, zejtra je inaugurace, takže on dostával ty informace tak naředěné, tak profiltrované, že on o tom, co se tady ve světě, a teda ve světě u nás v České republice, děje, ani netušil. A nebo mu to bylo jedno. B je správně. Protože já už tady rok a půl tvrdím od začátku vypuknutí covidu, že Zeman přestal být mým prezidentem, i když jsem ho dvakrát podporoval, dvakrát volil, protože to, co dělal za ty poslední 2 roky, tak to se v podstatě tím v podstatě pohřbil celá ta léta, kdy se choval jako člověk podporující český stát. On ho přestal podporovat a dal se na stranu těch, kteří ho mají potopit, to zná pětikolky. Ano. Je otázka, jestli ten, kdo tam sedí, je vlastně vůbec ještě Milžavel. Zeman. Vypadá tak. Vypadá tak. To no, jasně. Takže, vážení přátelé, máme už 20 hodin. Aha, to jsme se dlouho hádali. Takže vy můžete psát dotazy, připomínky, samozřejmě nejenom o tom, co jsme se bavili, ale na cokoliv. Na telefon do studia Veta 731 727 756, a ve čtvrt na 9, až se s Ivanem zase vrátíme sem do studia, tak budete moct i volat. No a protože jsme se bavili o tom ze začátku nespravedlivě stíhaných a odsouzených lidí a diskriminovaných, tak k tomu se nejvíc hodí muzika Tomáše Hortela. Mm-hmm. A tak mi dovolte, abych tuto přestávku věnoval hudbě a písním právě Tomáše Hortela. Ve čtvrt na 9 se zase uslyšíme. Je. Musím to tam taky dát, aby to hrálo. Tak.
Takže teď už to tam je hotový a vyštět na 9 opět na slyšenou. Tak, vážení přátelé, máme po přestávce. Já ještě jednou vítám Ivana Kratochvíla ve studiu. Ivane, vítej. Díky moc, ještě jednou dobrý večer všem. A vážení přátelé, než se dostaneme k dalšímu povídání, tak já musím nejdřív poděkovat vám všem, kteří jste nám přispěli na náš účet na obhájce, protože my jsme teď platili faktury za účast právní firmy na všech našich výsleších. A já jsem byl na 5 celkem, takže tam byli právníci. 5krát, ano. Já jsem byl 2krát na tom protipolitickým, na tom, jak je to, ústav nebo úřad pro odhalování organizovaného zločinu. Oni ho teď přejmenovali. Jo. A pak jsem byl na různých kriminálkách, protože tam bylo těch udání víc, oni to potom sloučili do jednoho. Tak všude se mnou jezdil právník samozřejmě. A na těch dvou soudech. A zároveň jsme už platili 2 zálohové faktury na další služby, a to na ten další odvolací soud. A to jak za mě, tak i za spolek Svobodné rádio. Takže moc krát vám všem děkujem, protože 100 000 korun je docela velká částka a oni ty právníci jsou drazí. A to ještě nemáš nejdražšího. A to ještě nemám nejdražšího, přesně tak. Tak a další věc, kterou bych chtěl s Ivanem tady se probrat. Ivane, já jsem se teď o přestávce dočetl, že ti naši policisté vojenští, které navrhla tam poslat paní Černochová, tak schválila vláda, takže oni tam pojedou už teďka, co nevidět, a mají tam vyšetřovat válečné zločiny. Tak to tam bylo napsáno. Mm-hmm. Přičemž tam mají být do konce letošního roku, budou náklady asi ve výšce 15 celých a nějaký asi 3/10 milionů korun a v roce příštím 17,5 milionů korun. Ivane, můžou vůbec cizí policisté vyšetřovat nějaké věci v jiném státě? Když se koukneme do zákona o vojenské policii, který v podstatě schválil parlament, že jo, je ve sbírce zákonů, tak nevím, jestli tam něco takového není, protože nejsem právník, neznám každou kličku, nicméně vojenská policie je určena především na to, aby zabezpečovala řád a pořádek uvnitř své armády. A ve vojenských objektech, to znamená, může se zabývat i civilama, pokud se to týká vojenských objektů, po případě přesunu vojenské techniky a tak. Tohle je primární věc, kterou má dělat vojenská policie. Vyšetřování válečných zločinů dělali podle mě vždycky nějaké mezinárodní... buď mezinárodní orgány, nebo společenství států vytvářelo nějakou komisi na základě čehosi, ale aby vyšetřovali zločiny, které ještě nebyly a už se tam posílali, to znamená, že někdo plánuje, že tam vzniknou zločiny? No, nebo jestli tam už asi budou hledat ty, kteří tam spáchali už nějaký ty zločiny. Já jsem to tady teďka čet, já jsem to chtěl, on to tady už mi to zmizlo. Mm-hmm. Tak, tady z hradu vynesli bystu Zemana zapálenou, vyhodili do vody. No, panečku, to je ono. Tak, já se jenom tady koukám, jestli to najdu, když jsem to přečetl, tak ne. No, už to zmizelo z toho. Z toho internetu. Máš moc rychlej mobil. Jo, takže ale čet jsem to teďka, o přestávce jsem to čet. Takže každopádně je to divný. Jako jo. Je to velmi divný, protože nejsme účastníci tohoto konfliktu a pokud nás oficiálně ukrajinská vláda nepožádá... Požádala. Neslyšel jsem. Já jsem se to tam nedočet tedy,
ale myslím si, že asi požádala. Protože sami o sobě bychom to tam těžko mohli poslat. Nevím, to jsem se tam nedočet. Mm-hmm. Takový mu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Slyšíme se velmi dobře, Pepa ze severu. Jo, zdravím, Pepa. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, ahoj Ivane. Chci říct, budu se opakovat z roku 2014-15. Vy dva jste pro mě nejlepší dvojce živých pořadů na svobodném rádiu. No. Díky, Pepo. Díky moc za vás, opravdu. A já se chci zeptat na ten dvojí metr. Tady my jsme usuzováni za podněcování, jo? Podněcování něčeho, jo? Ale pak jsou tady lidé, kteří veřejně říkají, že český národ má být, že jim přeje válku, že mají být prostě podřezáni a tak dále. Jo, řepolický starosta, ano. Ano, řepolický starosta. Tohle to veřejně prostě on to propaguje, vyloženě propaguje násilí a nic se neděje. Jo, ještě pošlapává český národ a je to opravdu hrozný, co se tady děje. A ještě jsem chtěl říct, pane Kapale, dneska měl třeba i další odsouzený soud, což je ten Ivo z toho staroměstského náměstí, jestli víte, a on obvodní soud ho odsoudil, krajský mu to zrušil, ale to, ty náklady toho řízení musí zaplatit. Takže podle mě nás bude čekat nějaký podobný osud, jo? Že nakonec nás třeba zprostěj jako rodinu svobodného rádia a ve finále to ještě po nás budou chtít zaplatit. Jo? Veškerý ty stání. Takže opravdu je potřeba se... My ty stání neplatíme, my platíme právníky. Zatím. No stání se neplatí. Stání u soudu se neplatí. Ne? Ne. Právě, ale tady jde o to, že právě to zrušil, obvodní, teda krajský to zrušil, ale ty náklady mu nechal. Náklady na ty právníky, dopravu a tak dále, ano. No. Tak, je to takový na hlavu postavený je tady. Je. Chlapi, držme se a bojujme proti těm fašistům skurveným, který nám dneska vládnou. Už jsem opravdu naštvaný, takže mluvím takhle, jak mluvím. A držme se a mír, přeju mír a zdravím všechny ženy dneska a posílám taky uvánka. Dobrou noc. Dobrou noc. Ano, ono, to je jasný. Ten dvojí metr tady je úplně jasně vidět, protože co si budeme povídat, my jsme toho názorným příkladem. Jinak, Ivane, představ si, že o nás, o tom případě už se píše za prvé v Ruské federaci. Ano, to vím. Za druhý si o nás píše v Itálii. Ano, to vím taky. Ve Francii se o nás psalo a v Německu. Ono, víš, bavil... Jenom pro mě ještě. Ve všech těch článkách, co mi, já jsem to nehledal, to mi všechno poslal Pepa Skála, tak ve všech těch článkách se tam psalo o skandálním rozsudku. Jo. Pan soudce tyhle ty články nečte. Panu soudci je to v podstatě... No, vím, ano. Nicméně někdo, kdo... Neprospívá to renomé české politiky, českého státu. Český stát nikoho nezajímá. Nicméně tím, že se vedla takováhle vlna mezinárodní, ono to poškozuje celou tu evropskou stranu jako takovou, protože ten ohlas není jenom tady, kdybychom si to řešili jenom na našem dvorečku, tak to nikoho zajímat nebude, ale tím, že se to objevuje už po celé Evropě, tak to, že to vrhá špatný stín na Českou republiku, to je fuk. A soudní systém. Ale ono to zvedá vlnu v celé Evropě. Jo?
Protože tyhle ty samozřejmě věci nejsou jenom tady. Tohle to se děje v Polsku, tohle to se děje na Slovensku, tohle to se děje i v tom Rakousku, prostě všude okolo. A tím, že se na to reaguje, tak to získává synergický efekt. Špatný pro ně, pro ty, kteří potřebují, aby jsme šli do války s Ruskem, je to špatná reklama. Jo? To znamená, že se ano, můžeš se dočkat toho, že třeba ten rozsudek bude přibržděný, odložený, bude se to táhnout, nakonec to třeba, až ta vlna opadne, tak se s tím někdo bude zabývat a třeba to v tichosti zruší, protože ten dopad celoevropský je natolik významný, že prostě na tom americkém velvyslanectví někdo zvedne ten telefon, řeknu to ve zkratce, který kretén tohle to spustil, jo, a přibrzdí se to, jo? No, jenom pro zajímavost, já jsem dneska dostal mail podporující nás z Holandska. Je to od paní Češky, která žije v Nizozemsku, poslouchá nás, zvěděla o tom, tak mi napsala pozbuzují, takže se o tom ví i v Holandsku. Jo, nevím teda, jestli to tam se dočetla v tisku, nebo jestli jenom z našeho vysílání, to nevím. Ale přišel telefon z Nizozemska. No, to je paráda. Já teda jsem, mail. Ano, já jsem nedávno se bavil s jedním člověkem, který je Holanďan původem, a on mi říkal právě, že pro ně, pro Holanďany, Belgičany a tyhle ty, my jsme jako taková země zaslíbená v rámci Evropy, že tady je klid. Ano, ano, zatím ano. A tím, že se tohleto tady objevuje a dostává se to tam, tak to má, jo, spoustu negativních dopadů další to. Takže ta kauza Svobodného rádia ještě bude mít, řekl bych, další rozměry, jo. To není jenom o tom, jak na to koukáme tady v tom našem krásném českém údolíčku, ale tohle bude mít ještě otřesy i z mezinárodního hlediska. A to někdo nedomyslel. Asi ne. No. Takže jdeme na otázky vás, vašim posluchači. První z nich. Dobrý večer, rodino Svobodného rádia. Tak podběh splněn, i když kdybyste nepřipomněli. Otázka. Co řeknete na náš senát, který dnes potvrdil, ač plný právníků, že je zcela zbytečný a naopak je účelově zřízený? Pěkný večer všem vlastencům, Mirek Vaněk. Ano, dva výbory senátu se postavili proti té zrušte, té snížení nebo novele zákona o valorizaci, ano. To je protizákonné, takže oni chtěli udělat novelu zákona a tak se proti tomu postavili a přesto senát dneska, to jsem také četl, to odsouhlasil, takže oni nás okradou o víc než 12 000 korun za rok průměru. Tak co říkáme na to? No, panu Vaňkovi, co na to říkáš, co bys na to odpověděl, co na to říkáš, na ten senát? To jsou všechno věci, řeknu to obecně, chcípející kobyla kope, hrabe, kde může, už není kde. Jsou to jenom další známky toho, že to jde s proměnutím do kopru. A ono to dlouho trvat nebude. Jinak senát opět z mýho hlediska, to pro pana Mirka Vaňka, potvrdil, že to je jenom poslušný pejsek té pětikolky. Je, no tak on jsou to jejich lidi. Jsou to jejich lidi. Ale když si vemeš... My jsme si je tam zvolili. Český voliči si je tam zvolili. Ne my dva, my jsme je nevolili. Nebo rodina Svobodného rádia. Nebo vlastenci. Ale většina národa si je tam zvolila. Jinak by tam nebyli. Když použiju tuhle logiku, tak celý národ, nebo většina národa, miluje Aspen Institut a jeho absolventy. Ano, jo? Ano, ano. Takže ono je cosi schnilého ve státě dánském, abych použil příměr klasikův,
A ono to s těma volbama není až tak křišťálové čisté, jak si někdo myslí. No a bude to ještě horší. Ale jenom chvíli. No, já bych si to strašně moc přál, ale vzhledem ke svému věku já už nevěřím tomu, že se toho dožiju. Ale budu se snažit o to, co nejvíc, a dokud mi to bude dovoleno, aby se k tomu došlo co nejdřív. Děkuji za to, že jsi řekl ten dovětek, protože to je ten správný dovětek. Ano. Takže jdeme dál. Dobrý večer. Miloš Zeman poslední rok není Miloš Zeman. To musí vidět každý. Buď byl umlčen, anebo je to klon. Mě zklamal v tom, že slíbil sesadit základ tohodle marazmu Rycheckého. To by byl počin, který by se zapsal mezi naše vlastence a hrdiny. Neudělal to. Proč tedy o tom mluvit? Děkuji za odpověď. Jo, děkuji za Ortel, Pepa z Ostravy, a ještě mi poslal ještě poznámku. Ještě jedna poznámka. Pokud se východní Evropa bude chtít zachránit, bude to jedině pod vlivem Ruska. Jiná cesta není. Anglosasové to rozhodně nejsou. Takže ještě jednou to napsal Pepa z Ostravy. Tak Ivane, co na to říkáš? Že Pepa má v podstatě pravdu, to k tomu se dá těžko něco dodat. V podstatě tohle víme všichni, co říkal. Je to otázka času, než Evropa dojde do takové situace, že se to tady začne měnit. Ale už bude pozdě. Ale co říkáš na to, že to není Miloš Zeman, že to je nějaký jeho klon? Nevím, nedělal jsem DNA rozbor Miloše Zemana současného ani minulého. Ale určitá pravděpodobnost, že by mohl být nahrazen někým něčím jiným, tady je. No tak jako ovci doli jsme naklonovali, nebo jako lidstvo jsme naklonovali Angličani někdy v 60. 70. letech? Ano, v 69, 60, no? Ano. A to si myslíš, že těch 50 let se v tomto směru žádný výzkum nekonal? Ona ta doli byla opravdu úplně stejná jako ten dárce, ale asi za 3 měsíce na to zemřela. No, tak dobře, tak on třeba taky za 3 roky zemře. Já si myslím, že on byl ten poslední rok pod velmi těžkým vlivem, tlakem, a v podstatě on byl známý, aspoň tak já ho znal, že si vždycky za své přátelé bránil je. A já si myslím, že on tím, že se přiklonil k té vládnoucí pětikolce, si chtěl vykoupit beztrestnost svých spolupracovníků. Hmm. Jo, protože jo, tady na pana Mináře vylejzají takové věci, že se mu to stejně zřejmě asi nepodaří. A pan Minář bude zřejmě stíhán a vyšetřován. Takže zkrátka konečné rezumé o Miloši Zemanovi. Miloš Zeman napsal kdysi knihu Jak jsem se mýlil v politice. Byla to velmi dobrá kniha, já ji mám. A já jsem ho vždycky považoval za kontroverzního politika s brilantním mozkem, který ale vždycky se snažil z toho globalistického nátlaku vyzobat něco pozitivního pro Českou republiku. Za poslední 2 roky pošlapal všechno, co předtím dělal celý léta. Bohužel nový prezident, který už teď oznámil, že nebude kandidovat za příští 5 let, protože 5 let to prej úplně stačí, uvidíme, jak mu to zachutná. Tak nezachutná. On tam nebude 5 let. Prezident je neodvolatelný v podstatě. To by musel abdikovat. A nebo umřít. A nevypadá na to, že by umřel. No, uvidíme. Ale od toho se nedá čekat vůbec nic dobrého. Ano, to máš naprosto pravdu.
Tak jsem rád, že se Pepovi líbil Ortel, já jsem právě na to naše povídání si řekl, že ho tam dám. A ještě jsem špatně odhad čas, nebo spočítal jsem si špatně čas, že mi tam skočila nakonec Hanka Zagorová, ale zase já ji mám taky rád, nebo já jsem ji rád. Jdeme dál. Dobrý večer. Ano, mezinárodní právo je v troskách. Ta situace je taková, že po porušení ulhaných minských dohod už se nedá věřit přes podpisování jakýchkoliv dohod či smluv nikomu a ničemu. Tak to dopracovali. A pane kapele, nakonec, začal jsem včera po poslechu záznamu z toho soudu číst důkazy Katynské a nechápu, proč vás soudí. Pěkný večer, Marian K., Severní Morava. Pane Mariane, to jsem tam řekl u toho soudu, když ten soudce, já jsem ho přivedl do úzkých totiž, protože jsem říkal, proč tam nevdál jako důkaz tu publikaci, tak on řekl, já to zopakuju, protože tím jsem ho úplně vykolejil, že řekl, no protože pan profesor Hájek byl pod silným tlakem a nátlakem STB. Já jsem se na něj podíval, říkám, v červnu 45 STB? A on si uvědomil, že řekl blbost, jestli to vůbec ví, že STB byla udělaná až po roce 48. Jo, takže co mu na to řekl, když my tady nesoudíme Katyň, ale tu diskuzi, já říkám, tak proč tady jsem, proč tady stojím před tím soudem? Protože on, kdo to poslouchal, Ivane, kdo poslouchal ten záznam, který jsme si vynutili, naši právníci si ho tam vynutili, on nechtěl, a četl a poslouchal ten rozsudek, tak tam byl flagrantní rozdíl mezi tím, co jsem říkal v tom pořadu a tím, co mi dával do úst jako rozsudku. Protože já jsem se ptal a on mi to řekl jako faktum a ještě to zkroutil. Ten rozsudek byl předem připravený. Už jenom to, že dal 10 minut přestávku a za 10 minut vypracoval rozsudek, který četl 4 hodiny, možná 20 minut. To by nenapsal ani mistr světa rychlo psaní na počítači. Takže ano, pane Mariane, taky nechápu, za co jsem byl odsouzen. Jdeme dál. Vážení pánové, nedá mi to a celou situaci musím okomentovat slovy pana Švejka. Kristus pán byl taky nevinný a taky ho ukřižovali. Moc vám držím palce a vydržte, Josef Pešek Šumava. Jo, Ivane, Pepo naprosto přesně. Krásný, ano. Přesně tak to říkal v tom vězení, jak ho tam zavřeli za toho palivce. No, Ivane, ty to znáš, ty seš tady takovou dobu diskriminovaný, to je, já si to neumím představit. To musí být strašný nervy, když kdykoliv jedeš třeba od nás z rádia, aby se ti nestalo něco nepříjemného, aby si to stihnul domů. To je strašný. Ale já jsem pod tlakem časových norem celý život. Zvykneš si. Mě by to teda strašně vadilo. No. Měl jsem 20 minut na to, abych se z bytu dostal na velitelské stanoviště, když jsem držel bojovku. A co, kdyby si stane z těch? Tak zamřežovaný autobus. Porušování povinností nesení služby v hotovostním systému protivzdušné obrany státu. Tak já jsem nikdy nebyl na velitelské funkci, ani jsem o tom nikdy netoužil, to je pravda. No, zoufalý. Ne, že by to nebylo stresující, jo. To je jako ale sám si to říkal, že máš polovinu rodiny na Slovensku. Ano. A už si je 2 roky neviděl. 4. Covidek. Jo, covidek ještě. No, to bylo taky s tím covidem. To bylo, představ si, že já jsem potřeboval jet k lékaři a protože jsem tady na Kladensku, ale lékaře mám se, protože tady se vás oni ti lékaři už noví pacienty nepřibírají, protože mají plno. No a tak jsem tam měl v době toho zákazu přejíždění z okresu do okresu a chytili mě policajti a já jsem jim říkal, já jedu k lékaři. A tak jsem tak mě pustili. Říkám, já tam mám telefonní číslo, zavolejte si to, já jsem tam objednaný. Tak mě pustili.
Tak já jsem tam jel, dostal jsem ty léky, já jsem si tam jel pro léky a prohlídku takovou a jedu zpátky a oni mě chytili zas a říkali, no a kam jedete? Já říkám, od lékaře. Teď jsem tam byl, tady mám recepty. Tak mě pustili. Jo, ale jinak opravdu otáčeli auta. Ano. To jsem viděl, otáčeli auta. Šaškárna. Dobrý večer, pánové. Zajímalo by mě, když ti Lupové chtějí zlikvidovat Slovany, co Bulharsko, Rumunsko, bývalá Jugoslávie. O těch slyšet není. Ne, že bych jim to přála, naopak, ať už to běsnění skončí. Má-li jít z Kremlu mráz, z Pentagonu jde zmar a smrt. Moc vás zdravím, Blanka T. z Brna. Tak Ivane, u Srbska tam se to taky mele. Srbové, na válku. Srbové ty, protože to je ostrůvek uprostřed v podstatě nepřátelského území, takže oni na nějakou vojenskou podporu nebo ekonomickou podporu se spoléhat nemůžou. Takže Vučić ten v podstatě tancuje na velmi ostrém noži, aby zachovali prostě, aby mohli vůbec přežít. Tam stačí hodit cirku a máme tady další konflikt na Balkáně, protože Chorvatsko je v podstatě dlouhodobě proti srbsky vychováváno. Mimochodem, ta výchova Ukrajinců proti Rusům byla v podstatě vyzkoušená na výchově Chorvatů proti Srbsku, protože Chorvaté jsou Srbové, kteří byli obsazeni Rakousko-Uherskem. A přesně ten samý model, který byl učiněn generálním štábem Rakousko-Uherské armády na Haliči a Volyni, kdy vytvořili Ukrajince, tak vytvořili Chorvaty z té části, kterou obsadili na Jaderském ostrově, protože tam bylo původně srbské obyvatelstvo pravoslavné a poté, co ta část chorvatská dneska spadla do rakousko-uherské monarchie, tak byla provedena násilná rekatolizace, stejně jako u nás. A v podstatě začalo to vymývání mozku. A ta vymývání Srbů. No dobře, ale nejdřív musíš udělat tu... Tak, a rekatolizovali. A pak no, je poštovali proti Srbům. Potom přišel Ante Pavelič. Ano. Mimochodem to byl jeden z nejhroznějších válečných zločinců. Nikdy nebyl souzen, i když se o něm vědělo a dožil úplně v klidu ve španělském klášteru. Tak tento Pavelič vyvraždil třetinu pravoslavných Srbů, vyvraždil a nejhorší, tady se pořád píše o strašlivých koncentrácích, je to pravda, Buchenwald, Osvětčím, ano. A další, ale jeden z nejhorších koncentráků byla Srebrenice. Ano. Nebo, jo? Ne Srebrenice, ona se to jmenovalo jinak. Prostě... Ten chorvatský Srebrenice, to bylo teďka za jugoslávské války, ale jak se jmenovala ta... No, mi to vypadlo. Zabij mě, protože já jsem tam byl. A co mi zůstalo v hlavě, tam odsaď... Sobibor. Je to možný. Co mi zůstalo v hlavě, tak bylo v tom, že dozorci tam dělali závody v podřezávání Srbů, ano. Kde je nožem podřezávali. Kdo jich podřízne nejvíc. Ano. A nesměli si během této soutěže ty nože nabrousit, takže ty poslední, který to tak v podstatě to rovali tupejma nožema, takže no. Ano, byli tam třeba taky soutěže. Je MDŽ, takže... Jasně, ale jinam Sobibor, nebyl to Sobibor? Nevím. To vypadlo teďka. Tak další telefonát, dobrý večer. No, dobrý večer, ten tábor se jmenoval Jasenovac. Jasenovac, ano, děkuji. My jsme si nemohli pomoct. Navzájem, to ještě díky za tím, naschle. Díky. Nám to vypadlo z hlavy, my už jsme starší pánové. Ano, Jasenovac, ano. Přesně tak. Jména a čísla. Ano, jména a čísla. Tam jsem dokonce četl, že o tom, že oni soutěžili... Tam byl jeden dozorce, který zabíjel ty pravoslavné Srby
ale i pravoslavné Chorvaty. Pozor. Jo? Zabíjel kladivem. A když ho nezabil na první ránu, tak prohrál sázku. No, takže hrozné věci se tam děly. Hrozné věci. A tam právě vznikla ta averze Srbů vůči Chorvatům. Já jsem, představ si, po té válce, a už hodně dlouho po té válce, to jenom na to, jsem jel s vnukem do Chorvatska. Mm-hmm. A protože ti autobusáci naši, ty to daleko, tak tam nemohli dojet až do konce do toho, na ten Pelješac, tak jsme museli přesedat v Zadaru na chorvatský autobus, který nás vez do toho, na ten Pelješac, až do Zadaru na Pelješac. A byl ten Chorvat nám tam do toho autobusového rádia vyprávěl, jak nenávidí Srby, co to bylo hroznýho, no to byl nacionalista, až jsme ho požádali, ať o tom nemluví, že jedeme na dovolenou a nezajímáme se o válku. A pak jsme ve stejném místě byli se Soňou a Martinem, autem jsme tam jeli, mm-hmm, zaplať pámbů. A tam se nám stala věc, že se Soně dala do řeči s nějakým mladým párem a oni mluvili německy. No ale Soňa se s nima potom domluvila, protože slyšela tu srbštinu. Nebo jak si... Srbochorvaština, to je jedna řeka. Ona, řeč. Ona to umí, na rozdíl ode mě, já jsem tomu nerozuměl, já jsem se s nima domluvil buď anglicky nebo německy. A taky v jednom případě rusky. A představ si, že ta paní Soně řekla, že oni jsou Srbové, ale mezi sebou se nesmějí, aby to nebylo poznat, že jsou Srbové, tak se musí ze sebe dělat Němce, protože by s tím taky mohlo jít o život. Mm-hmm, a to bylo někdy v roce, já už ani nevím, kdy to bylo, 2016, nebo ještě dřív, já nevím. No hrozný věci jsou tam v tom, tam ten nenávist Chorvatů vůči Srbům je ohromná. To je na generace, než se tohleto, jestli se to vůbec někdy to, ale to je na generace. A stejně tak po té válce rusko-ukrajinské na generace a generace tam bude nenávist mezi těma dvěma slovanskými národy, v podstatě rozděleným jedním, protože mezi nima budou ty stovky tisíc těch mrtvých z obou stran. Je to neštěstí. A já si pamatuju, jak ta doktrína, která by už je 200 let stará, tak byla zničit Slovany. Pro ten západ, anglosasy především, no ale on i Napoleon chtěl zničit, tak tam byli největšími nepřáteli právě Slovani. A já jsem, Ivane, co říkáš na to, že paní doktorka Peková, která je genetička, a viroložka, tak tam měla pořád ne u mě, já si se musím pozvat zase, mm-hmm, o tom, jak vznikly Slovani z genetického hlediska, jak to vědecky dělala. A představ si, že jí tam napsal článek o tom Jiří X. Doležal, to je ten narkoman, jo? No, ten potetovaný propagátor Mariány, který normálně znestil, takže když jsem si to šel, říkal, tak ona, ta paní doktorka Peková, vlastně ani ničemu nerozumí, protože pan Jiří X. Doležal, to je takový dět pitlík, nebo brouk pitlík, který toho zná všechno líp. No strašný, co na to říkáš, jak se dehonestujou lidi, kteří jsou fundovaní vědecky? Protože nemají ten správný názor. Ano, protože nemají ten správný názor. Ivane, to je strašný. To je strašný, co se... Víš, ale to je konec civilizace, protože když není vzdělání, tak se nemá co předat dalším generacím a ta společnost umírá. A je pak rozložená buď zevnitř, nebo zvenku. Jo? Takhle skončil Řím, takhle skončilo spousta dalších civilizací. A evropská civilizace končí. Ano, je konec. A říkám, to, co se řeší pouze míra krvavosti. Jinak ono se... Žádná ta civilizace neskončila ze dne na den. Ono to trvalo vždycky, třeba civilizace egyptská pomalu končila 100 let.
100 let to trvalo, že se tam dostávaly furt vlivy, tyho římské vlivy, než to potom zaplatili. Než tam napochodovali římský vojáci. Ano, to bylo za vlády Kleopatry. Ono se vůbec neříká, že jak byla sedmá už toho jména. Jo, takže to je to samé. V podstatě civilizace řecká, ta končila, ta byla mě nejsympatičtější tedy, tak ta končila 400 let. Postupně, no a podívej se, co se stalo z Egypta, co se stalo z Řecka dneska, jaký to jsou státy. Jdeme na další otázku. Dobrý večer, pánové, co si myslíte o zprávě, kterou jsem viděl na ČT24, že za výbuchy plynovodu Nord Stream můžou podle zdrojů z USA pro ukrajinské síly? Děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. Já jsem to taky četl, neviděl jsem to na televizi, nekoukám, ale četl jsem to, tam bylo, že to jsou zdroje z USA a z Velké Británie. To tvrději. Je to přikrývací operace v podstatě na to, aby se ty stopy, které vedou ke Spojeným státům, nějakým způsobem překryly. Británie. No dobře, ale motali se tam americký lodě. Vlastně, ale byli tam, udělali to Britové. Britové jsou za vším. Jsou za vším Britové. Takže vzpomeň, proč skončila po 46 dnech premiérka Trasová, píše se to Trusová, nomen omen, jo, Trasová. Ta po Nord Stream 1 a výbuchu a 2 napsala otevřenou SMS-kou, tak je do Bidena, do administrativní Bidena, tak je to hotovo. A odešla. Protože tím přiznala vinu. Ano. A splnění úkolu. Teď se to, aby se vyzvihli hrdinství Ukrajiny, tak se to dává za vinu Ukrajiny. No háže se to na Ukrajinu. Tím, že se to hodilo na Ukrajinu, možná dojde k velmi zajímavému jevu. Nevím, nehodlám odhadnout čas, že najednou se dovíme, že Zelenský je terorista a že Spojené státy se stahují z území Ukrajiny. Náznaky určité takové už jsou, protože se ve Spojených státech objevují názory, že Zelenský neplní zadání, které měl. Ano. Zelenský se rozčiluje, že USA neplní sliby, které mu dali, že jo, no a taky nedostává to, co by chtěl, protože on by chtěl letadla, protože pravděpodobně už žádný nemá. Ale Ivane, zeptám se tě, co to bude znamenat, vůbec změní se něco, a když Slovensko, já nevím, kolik jich má 29 MIGy, a oni je Čaputová rozhodla s Hegerem, že je věnují, darují ty MIGy Ukrajině, protože si objednají F-16, nebo F-35, to je jedno, který. Má to výhodu, protože oni jsou to ruské stroje, Ukrajinci s nima umějí lítat, mají tam na to technologie na opravu, ale co se stane jako odvetný opatření, Slováci se bojí, aspoň mi to tady píší, že by se mohlo Rusko jako zařadit Slovensko do válčícího státu. Pokud by toto mělo znamenat zařazení Slovenska do válčícího státu, tak už tam je. Protože Slovensko, tak jako my jsme dali všechny dany, naše houfnice, tak Slováci odevzdali Zuzany, což je slovenská varianta houfnice. Slovensko odevzdalo na Ukrajinu S-300, to byla jediná S-300, která byla v Československu. To já si ještě pamatuju. Takže moji milovanou 300, která byla u pražské brigády, už rozmlátili Rusové na Ukrajině. Ty letadla se jenom zařadějí do seznamu těch zbraní, které už tam byly dodány a byly zlikvidovány. Mimochodem, Ukrajina měla podle oficiálních dat mezinárodních těch agentur
teď abych nekecal, 125 nebo 135, nebudu se hádat, letadel. Zničených letadel za ten rok operace je přes 300. Všechno jsou to letadla sovětské výroby. Jo, to znamená, postahovali to z celé Evropy, postahovali to z Afriky, já nevím odkud, takže těch 9 letadel, které tam ještě... Já nevím, kolik mají Slováci. No, 9? 8, 9, 7, ne, nebudu se hádat. Říkám čísla nevím, jména. Nevím. Tak prostě ta desítka letadel, kterou jsou Slováci schopni jim dát, ano, každý letadlo je cítit, každý vrtelník je cítit. Naše opravárenské závody taky jedou na plný výkon. A zbrojařky? Zbrojař, já jsem se dočetl někde, že se vyrábí někde v Poličce nebo kde, ve zbrojařském závodě. Poličce je munička, tam se vyrábí munice. Munice, ale dělají tam Ukrajinci. No to jo, to nejenom tam, to i v dalších muničkách. No, no, no. Ve Vlašimi, já nevím, kde. Jedou na 3 směny. Jedou na 3 směny. Nicméně Evropa není schopná dodávat tolik, kolik by oni potřebovali, protože ta spotřeba, která tam je, je výrazně víc. A to je ten důvod, když už se bavíme o munici, proč začíná zostřování toho napětí v Podněstří, protože v Podněsterské republice, kde je jenom jedna zesílená brigáda ruská, která to tam hlídá, je obrovský muničák, který byl na západním směru připravený jako pro případ jaderné války. Oni tam sice už něco zlikvidovali, něco odvezli, ale přesto ty zásoby jsou tam obrovský stále. No a jim munice chybí, takže... Takže tam se schyluje pro to tam... dobytí toho, aby tam to tak, muničák získali. Tak, a ta situace se zostřuje. Viděl jsem i několik fotek povolávacích rozkazů Moldavanů. Jo, takže může to být jenom zvyšování počtu, já nevím, co všechno, každopádně ta situace se tam opravdu zostřuje. Docházejí lidi. Mně je nejvíc líto, já nemám rád žádnou válku, Ivane, protože ve válce umírají lidi. Ano. A lidi se nerodí proto, aby umírali za zájmy někoho jiného a mnohdy umírají velice trýznivě. Takže já jsem proti jakýkoliv válce i proti válce na Ukrajině. Bohužel jsem byl označený jako mírový štváč. Tak tady je další dotaz. Máme poslední dotaz. To už je tolik? Ano. Poškodili tím nosivem přírodu Balt a ohrozili úložiště munice na dně moře po demilitarizaci Německa v roce 45, píše jeden poslucháč. Takže já nevím, já jsem o tom neslyšel. Každopádně zemní plyn, který probublává mořem, určitě není nic příjemného. Nicméně příroda dokáže se vyrovnat s horšími. No, každopádně, ale z přírodního hlediska není to nic dobrého, ano, poškozujeme přírodu jako systematicky. Nicméně jsou horší věci z hlediska tady toho, ale to, co je poškozeno nejvíc, je Evropa. Samozřejmě. A tady se jedná o naše žaludky a o naše bydlení. Tak, vážení přátelé, Ivane, protože máme 9 hodin, tak musíš honem utíkat, tak se prosím tebe rozluč a utíkej, já to tady předám. A děkuji, že jsi si k nám zase vypravil. Já děkuji, že jste mě vůbec pustili do éteru. Strašně jsem rád, že jsem mohl tady být. Děkuji všem, kteří si najdou čas, našli čas, aby mě poslouchali, protože mluvit česky v české kotlině s českými lidmi o záležitostech českého národa je pro mě ctí a já vám děkuju, že mi věnujete svoji pozornost a
Na začátku jsem přál pánům, nebo poprosil jsem pány, aby objali své ženy. Děvčata, umožníte jim to. Je to nádherné, když se dva mají rádi. A obejměte své muže, protože ti na to mnohdy také čekají. I my potřebujeme pohladit. Ano, ano, ano. Takže příjemnou, krásnou, dobrou noc pro zdravé sny, ve zdravém životě, ve zdravém světě. Děkuju. A já jenom dodám dobrou noc.